Než jsme se poznali. No. No, já jsem měl takový jednání s její kamoškou, protože jsem podnikal. No, a přijel jsem se jiný slečně, co venčala našeho pejska. Už našeho. Už teďka našeho. Už tenkrát no. Byl na vodíku. A hodili jsme s kamoškou řeč. No, dozvěděli jsme se svoje víc. Takže jsme si hnedka napsali. No, a dali jsme si na rande. Kudně, že kamoška nám dala kontakty na nás na sebe. My jsme to zkusili. A jsme spolu. Našel jsem. Našel jsem si tě. Nevěděl nic víc, než... Tereza? A? Základní škola. A učitelka na základní škole. Paní Katarína, já už jsem v celém proudu připravil. Nyní se táži vás, pane Jaroslave Křičku, zda dobrovolně vstupujete do manželství se slečnou Terezou Rácovou. Ano. Táži se vás, slečno Terezo Rácová, zda dobrovolně vstupujete do manželství s panem Jaroslavem Křičkem. Ano. Vítám vás všechny svatební hosty, jsem strašně rád, že jsme se tady sešli v hojném počtu a nechci nějak dlouho mluvit. Přeju všechno nejlepší, jak ženichovi, tak nevěstě, Křičku, a ať se mají krásně, ať si jenom jeden druhý váží a jsou tým, tak ať jedna jako tým. To je všechno. Děkuju. Na zdraví. Teresko, my ti chceme za Zuši a Mšu, Jana Ámose Kameckého v Novém Strašicí popřát nejenom tobě, ale samozřejmě vám. Ať jsou vaše dny zalité sluncem. Hodně štěstí!